hledali, jakým stylem byl tam zasahovat a shodli jsme se nakonec na tom, že nebudu trenérům zasahovat do sestavy, do taktiky, do tréninkových cvičení, ale chci s nima konzultovat po každém zápase nebo i před zápasem, co se povedlo z toho taktiky, co se nepovedlo. Oni mi před zápasem říkají, jakou taktiku chtějí hrát, co tam chtějí.